Byl jsem poměrně hodně nervózní před startem a nakonec ta etapa byla dobrá, neodpustil jsem si jednu takovou drobnou chybu, zahrabal jsem auto, museli jsme kopat, ale i tak jsem spokojený a hlavně auto je v celku bivaku a těšíme se na zítra. Dneska jsme jeli 30 km, byl to opravdu kousíček a zítra nás čeká 8násobek toho dnešního, té dnešní vzdálenosti, takže zítra pojedeme, jsme v 50, to jsme rádi, to jsme chtěli. Pojedeme poměrně brzo ráno, to jsme taky chtěli, aby jsme na tu etapu měli dost času a pro mě je tady nové úplně všechno, takže já se učím a jsem rád, že tady vůbec můžu být. Pořadatelé nás zatím nedovedli do nějakých extrémních dun a to, co jsme tady jeli, tak bylo všechno sízný, takže nevím, co nás čeká zítra, ale těším se na to. Celou cestu na tom přejezdu, který byl asi 240 km, snažil Boris se uklidnit a dá se říct, že se mi to povedlo výjima jedné chyby, kterou jsme udělali, a to při předjíždění na horizontu jedné vysoké duny, kde se nám připletlo jedno auto do cesty a museli jsme ubrat a podařilo se nám auto zakopat, tak si myslím, že ta jízda byla bezproblémová, bez nějakých větších rizik a poměrně rychlá. My jsme si řekli, že bychom třeba malinko chtěli poskočit, ale neděláme si zase nějakou naději, že by to bylo mnoho míst, ale chtěli bychom ukrajovat každý den a nedělat chyby, nerozbít auto, přivést to těm klukům sem, tak aby na tom neměli zase tolik práce a pomaličku krůček za krůčkem postupovat dopředu. S jistým respektem velkým do toho vstupoval, takže mě to samotně překvapilo, že jsem tam nedělal příliš velký kraviny u toho a dojelo to tak, jak to dojelo. Překvapení pro mě bylo prostě kvalita motorky, kterou jsme připravili a prostě jede to jakoby opravdu pěkně a víc takových dnů za sebou a budu s tím spokojený hrozně. Jenom už jakoby, že to tady znám, to byla pro mě výhoda, že vlastně myslím, že to bylo roku 2013 i 12, ale to jsem zrovna jel v kamionu, tak to tady znám a takže jsem trošku věděl, do čeho jdu a že ten písek tady není až tak nepříjemný, jako je třeba v Africe, jo? Takže říkám, bylo to pro mě příjemná záležitost. No, nepojeli jsme s Pepou jeden Vipond, ale byl tak divně značený, bylo to tak rozježděný, myslím, že jsme ho nechytli ochlubinom, ale v propozicích je braný jako by za 20 minut, my jsme dostali 2 hodiny penalizace, takže teď to řešíme, Mira vraný, takže doufám, že se všechno spraví a bude to v pořádku. Já jsem se na to těšil, na ten písek, co jsme byli jezdit závody v Tunisu, tak jsem se na to dobře připravil, motorku jsme fantasticky připravili, takže já jsem spokojený a jel jsem rychle, jel jsem dobře, bohužel jsem nechytil ten Vipon, jinak bych se motal teďka kolem 50. místa, což bylo úplně ideální na začátek, ale uvidíme, no, teď jsem spadl na nějaký 140. místo díky té dvouhodinové penalizaci, ale pokud se to spraví na těch 20 minut, celý Dakar je ještě před náma, ujeli jsme se 30 km, takže nedej se dělat závěry, všechno se to srovná a když pojedu jak stejným tempem, jakým se jel dneska, tak já budu maximálně spokojený. Vyrazím úplně stejně jak dneska, nicméně si musím dát trošku pozor na ty vajponty a opravdu si to kontrolovat radši dvakrát a malinko třeba zpomalit u těch hlavních vajpontů, protože je přes 40 jich hodně na těch 300 km necelých, co jedeme, takže je potřeba si tohle pohlídat. Byl tam nějaký zmatek v označení bodů, jak jsme si je připravili z předchozího dne a vlastně jsem hledal bod, který už jsem vlastně měl načetlej a ve výsledku byly prostě jeden bod jakoby tam nebyl, jo. To mě prostě zmátlo a nějakým způsobem jsem to tam nějakou dobu hledal a ztratil jsem zhruba 40 minut, no, na prvního. Jo, tak byla to krátká etapa, nějaký 31 km, takže prakticky to šlo vlastně o nějaký, že umístění do dalšího dne, ale technika fungovala parádně, takže bez problémů. No tak tady se naplňuje to plácání před Dakarem, jako jo, hodně řečí a tak mě to ten den opravdu dostihnul v plných nedostacích. Ráno mě v depu někdo zapnul čtyřkolku, takže 2 dny tam vlastně stála se zapnutým vlastně zapalováním, tak jsem ráno přišel, nenatočil jsem, ale to nebylo tak nejhorší, to se natočí a jede se dál. V půlce přejezdu mě štípla vosa do hlavy, to bylo druhý, no a vyvrcholilo to tím, že jsem vlastně vynechal na ty krátké etapě jeden bod, ale myslel jsem si, že za 20 minut,
Až teď pořadatel dodatečně mě ho přehodnotil na 2hodinovou penalizaci, což mě odsunulo opravdu dozadu a bude to zítra těžký boj ze zadních pozic a budu se na to muset hodně soustředit, abych se posunul dopředu. 30 km určuje zítřejší start a myslím, že zítra to bude takový rozhodující a jestli dneska byly nějaké malé minuty, tak zítra hodiny nemusí znamenat nic. Here's the game.